6:15 ráno, jedu za Hanisem, dělám sraz, půjdeme za mistejný slivný. Právě čekám na toho močála, až přijde a mám tak za sebou první kilak a půl s batuškem a tak jsme právě dorazili do Rymařova. Jsme na zastávce. Zarinka jenom 3krát zvracela. Dostane vodičku. Tak, jsme vyrazili už. Už vycházíme kurva na pochod smrti. Hledat tajemnou a i kurva myslivnu. Kámo, ti říkal, že to AIčko nás podělalo dneska. Je možné, že jsme první dva teplouši, které pranklo AIčko. Takže to by nebylo úplně milé. Pokračujeme, máme zase tak třeba 3 kilasky a vyšli jsme na takovou šílenou vyhlídku tady. Tak tady vole, natočíme Hanze, jak padá do kopřiv. Marotka. Ty vole, dobré, normálně, tak tady lezem na skálu, že třeba. A, kámo. Tak pojď. Že se tam musím kurva svoje vole tělo vytáhnout. To je na píču, bo to je pod, to se nevole jak najde. No, na pič. Ty vole, tak to je úplně... Pojď hopa. Píč, já jsem se odrážel z té vole achilovky natažené. Na profíka. To nebolelo. Hej. Kámo, tam je nějaké... Ne, to je pařez, aha. Ale tam úplně takový vole predátor, trošku vole. Jako jo, no. Jednička. Trošku taká buš. A jak teď vole držu. Tady odsaď můžeš normálně vylez na ten strom, kámo. Jsme se rozhodli, že najdeme cestu, kudy se dá vystoupat nahoru. Doslova, ty, bacha na zárovej hlavně. Bacha hlavně přiš, Kámo, co to vidím? Co to vidí oko mé? Kámo, co to tu je? Co to tu je a kde se leze jako? Píčo, kámo. To bude velké. Kámo, tak tohle jsem si vůbec nevšiml, jak jsem tu... Ty vole, jsem tu v také průrvě normálně. To? Když tam necháš? Kámo, to je fakt v hajzlu. Co to tu je? Aj. Hej, děcka.
No, takže už se blížíme jakoby k místu, kde by to mělo být. A vlezli jsme do takového jako vole, to vypadá jak sebevrahu tady. Úplně běhám. Hodně. Reálně teď jsem v ještě větším Mordoru, než jsme zatím kdy byli. Tady je to úplně Mordor, nedá se, je jakože uzavřený, strašně uzavřený, hustý les, všude. To se nedá vylízt jenom po pěšnice, tady to je fakt jak v tunelu, mi to připadá. A někde tady by měla být ta hájenka, takže, nebo ta myslivna, nebo co to sakra je, tak uvidíme. Než se úplně setmí, tak si to tady natočíme, takže odpadáček, tady se bude spát potom. Tady mám teďka takovou provizorní lavičku udělanou. A to mám pěkně, víš? Tady má Hany z vodovod natažené. Tak a tady spí Zarinka, Caputo definito. Caputo. Tady je další voda. Tam má Hany z kuchyňku. Tak a tohle je výhled z hamaky. Máme tu ráno, pěkně, suším spacák. A Hanisten ne, ten ještě jak důchodce voleb, nohy přikryté. Zarinka to už si klacek snědla. Tak frčíme z Rymařova právě. Do Rymařova. Ne. Do Břečova. Z Břečťanu? Do Břečova. Z Dobřečova frčíme do Rymařova a všude tu jsou takové výhledy brutální. Všude.